Dobrý den, já jsem Štěpán Bechinský, pracuji teda ve společnosti Microsoft, ale jako koníček mám nějakou elektroniku, hodně používám i na svých školeních, co dělám pro zákazníky, tam prostě hodně open source používáme tam samozřejmě Python. A to, co bych vám tady dneska chtěl ukázat, je, jak vlastně můžete propojit Lego s Pythonem. Samozřejmě normálně Lego, když si koupíte nějaký takový ty edice Lega, které jsou určené pro výuku, je to sada, která se jmenuje Lego Spike třeba, tak tam nějaká podpora Pythonu je, ale prostě všechno děláte v nějakém notebooku, teď to tam komunikuje nějak prapodivně přes Bluetooth, ale jde to udělat i daleko zajímavěji. To, co vlastně vidíte tady, tak je nový head od Raspberryčka, který je právě udělaný na to, aby byl kompatibilní s Legem. Jo, má na sobě nějaký 4 konektory, na to vlastně napojíte tu elektroniku od Lega. To Lego té elektroniky má obrovské množství. Máte samozřejmě, má nějaké motůrky, ale má třeba i senzory, má tam nějaký i displeje, má dokonce motůrky, které mají zpětnou vazbu, takže když na ten motůrek připojíte nějaký kolečko, začnete tím kolečkem otáčet, tak přesně víte úhel, o kolik se to otočilo. Takže je to poměrně, jako má ta elektronika toho Lega jako poměrně, ta elektronika toho Lega je poměrně sofistikovaná. Ty sady, které se dodávají do škol, jsou prostě dělané vyloženě na výuku, to znamená, máte prostě nějakou aplikaci, přes kterou potom to programujete. No a nebo to můžete dát na Raspberry a můžete to vlastně můžete to programovat, jak chcete. Protože tenhle ten modul, který tady vidíte, komunikuje s Raspberryčkem přes sériový port. Takže vy posíláte na sériový port příkazy a dostáváte nějaké informace. Takže je to vlastně naprosto univerzální záležitost pro jakýkoliv programovací jazyk a máte tam tu výhodu vlastně toho plného operačního systému zatím. Je tam prostě ten plný operační systém, takže tam pak můžete začít dělat opravdu nějaký v celku blbinky. Pro Python je k dispozici samozřejmě nějaká knihovna. Ta knihovna je udělaná tak, abyste vlastně nemuseli komunikovat přímo na úrovni toho protokolu, na nějakým tím protokolem přes tu sériovou linku. Ukážeme si tady nějaký úplně jednoduchý příklad. Ať se tadyhle podívám, jak se mi to jmenuje. Jo, tomuhle kódu asi všichni porozumíte. Jo. Natáhnu si nějaký 2 knihovny, mám tady samozřejmě tu knihovnu, která se jmenuje Buildhead a teďka musím říct, na jakém konektoru se mi zrovna to světýlko nachází. Jo, takže když si tady ukážem si robotanýho, já vám ho zkusím ukázat tady. Tak spolupracují počítači. Tak tohle jste asi vědět nechtěli úplně. Jo, tak tady vidíte, že mám ty konektory, jsou prostě port A, B a tak dále. A já to světýlko tadyhle mám napojený v tuhle chvíli na port B. Ta elektronika je opravdu udělaná jako do škol. To znamená, že je takzvaně blbovzdorná. Vy pokud to zapojíte do špatného konektoru, tak vám to prostě nebude fungovat, respektive ten kód si nejdřív zjistí, jestli opravdu na tom konektoru je to, co vy mu říkáte, že tam je. Protože veškerá ta elektronika od toho Lega má v sobě nějaký vlastně IDčka, takže ono si to nejdřív řekne o IDčko, zjistí si, jestli je to teda opravdu to, co vy říkáte, že tam je, a pokud ne, tak vlastně ten systém vám to prostě rovnou nahlásí chybu, že to máte špatně zapojené, že tam nedojde k nějakému poškození nebo něco takového. Já když to teďka se pokusím tenhle ten kód spustit, jinak říkám, že to je na Ačku, my víme, že to mám na Bčku, hned to opravíme, tak nekonečný cyklus, rozsvítím, počkám, zhasnu, počkám a tohle jedu v nekonečném cyklu. Prostě klasický blikání diodou, nic jiného to není. Tak. Takže si to tadyhle opravíme, nebo zkusíme si to nejdřív pustit. Tak.
Jo? Teď mi to řeklo, že mám problém, protože to mám na jiném konektoru. A opravdu tam dochází k nějaký komunikaci vlastně mezi tím. Ať už je to senzor, nebo je to nějaký aktuátor, tak prostě si je to schopný zjistit, jestli tam opravdu je to, co vy tam říkáte. Tak pokud si to tady opravíme, tak teď už vidíte, že mi krásně tady robutek bliká. Tak, má to tady jednu takovou drobnou nevýhodu, nevím, kdo, je to úžasný, co, jako to, jak to bliká, paráda. Tohle z toho, co vy tady vidíte, tu šílenou konstrukci, má to jeden takový drobný problém, jo. Tadyhle jste si možná všimli, že tady mám poměrně velkou baterii. A speciálně ty motory, jako papinkaj, jako jsou hodně hladový. A proto v těch školách nebo na ty základní pokusy je třeba si ještě pořídit takovýhle zdroj. 8 voltů, 6 amper. Jo, žere to. Jo, pokud byste si něco třeba kvídlo pořizovali do školy, to je z hlediska, jako možná už to ve školách třeba ty spajky nějaký máte, tak je potřeba, pokud byste to chtěli udělat takhle nějak jako mobilní, tak budete potřeba poměrně velký baterie s velkou kapacitou. Jo, prostě speciálně ty motory prostě mají velký odběry. No, já jsem měl trošku strach, jestli toto vlastně, jak je to poměrně těžký, ta baterka, jestli to utáhne. Utáhne to naprosto bez problému ten motor, že už vím, proč tolik žere. Jo? Tak. Co se týče vlastně té kompatibility, tak v dokumentaci najdete vlastně kompletní seznam, včetně těch legáckých čísel, co všecko to podporuje, jak moc je to podporovaný a tak dále. Jo, takže tadyhle vidíte, že toho opravdu ta podpora v těch knihovnách je prostě velikánská. Takřka cokoliv, co je připojitelný na Mindstorm, takřka cokoliv, co je připojitelný prostě na Spike, cokoliv je připojitelný na nějaký takový ty vláčky starší, tak by vám tady vlastně s těma knihovnama mělo nějakým způsobem fungovat. Jo? Tak, další, na co se tady podíváme, ukážem si nějaké věci, které se týkají, aby se nám to trošku hýbalo. Tak, co se týče motorů, tak u těch motorů najdete takový dva základní typy. Jedno jsou tupý motory, kterým prostě řeknete, takovouhle rychlostí se roztoč takhle a po takovouhle dobu, prostě bez žádný zpětný vazby, nic takového, prostě jako tupej opravdu elektromotor. A nebo tam potom můžete mít ty motory, kde vlastně už vidíte, jakoby to, že prostě vidíte, o kolik se to natočilo, můžete říct, prostě natoč se o tolik stupňů, jo, zjistíte, jestli se opravdu prostě zpětnou vazbou zjistíte, o kolik to je natočený a tak dále. Že už jsou tam ty motory nějakým způsobem potom už jakoby inteligentnější. U těch motůrků to, co tam je podstatný, jsou nějaký buď rychlosti, jak rychle chcete, aby se to točilo, jak dlouho chcete, aby se to točilo. Pak uvidíte, že tam musíte řešit, jestli to točení toho elektromotoru má být vlastně asynchronně vykonáno nebo synchronně vykonáno. To uvidíte za malou chviličku. Tak zkusíme si ten motor rozeběhnout. Tak, motor máme na C-čku nějaký, tady to je C-čko, tak tohle já to zatím vezmu do ruky. Tady už uvidíte, že tohle už začíná být jako nebezpečný věci. Tak, nastek. C-čko je tenhle ten, tak doufám, že mi to neurve ruku. Aha. Jo, tak se ho prostě nějakým způsobem tady trošku pohlo. Ale nevím, proč tak pomalu. Já vím už, proč tak pomalu. To vám ještě ukážu. Tak. Motor nám ale funguje, jo? On to pak uvidíte tady. To zkusíme pak s tím tady jezdit trošku. Tak. Takže můžete prostě kde co ovládat. A samozřejmě jsou tam nějaký senzory. Já teda žádnou senzoriku tady v tu chvíli připojenou nemám.
No ale co s tím dál, tak jak je to hezký, že se to nějak hejbe, tak jako bylo by to zajímavé asi nějakým způsobem ovládat to na dálku. Já se omlouvám panu kameramanovi, já hrozně běhám, co? A bude hůř. Jo. A bylo by samozřejmě to zajímavé nějak ovládat na dálku. Samozřejmě ve chvíli, kdy tam máte jenom nějaký Bluetooth, to je to, co typicky podporuje to Lego, prostě z nějaký aplikace, tak jako nějak to funguje, ale není to úplně ono. Já prostě chcem to udělat zajímavější. Takže to, co tady mám pro vás ještě připravený, a my si to vlastně můžeme ukázat, trošku jináč, tak je nějaké dálkové ovládání přes protokol MQTT. Znáte MQTT protokol? Ještě dáme sem. Budeme svítit zase. Kdo z vás zná MQTT? Všichni musíte znát MQTT. Jo? Tak. Jenom ve stručnosti MQTT je prostě komunikační protokol, který vám umožňuje takový ten systém publisher-subscriber. To znamená, vy na nějaký ten server, který se označuje jako broker, vy publikujete nějakou informaci, ta informace se publikuje na takzvaný topic a pak máte nějaké odběratele, máte ty subscribers. Jo? Takhle to funguje v jednoduchosti. Samozřejmě v Pythonu ta podpora toho MQTT je velikánská. Jo, prostě máte, je tam podpora už i pětky, co jsem teďka koukal, běžně se používá MQTT 3.1.1. Rozdíl mezi 3.1 a 3.1.1 je prostě nás poměrně fatální. Jo, poměrně fatální rozdíl tam je. Jo. Tak. Takže to, co tady mám uděláno, mám vlastně připravený zase, ten kód je poměrně jednoduchý, myslím si, že bude i pro vás srozumitelný. Celé je to o tom, že vy se připojíte k nějakému brokeru. Ten broker může běžet teoreticky kdekoliv. Samozřejmě, ale máme tady věc, která se hejbá v tuhle tu chvíli. Tak musíte tady poměrně dost počítat s latencí. Jo, když ten broker vám bude běžet někde v Americe, tak tam můžete dosáhnout klidně nějaký desítky milisekund latence. A to je potom ta situace, kdy vám ten, prostě ten robot projde tou sádrokartonovou příčkou. Jo, že už ho prostě nestačíte mu dát příkaz, aby nějakým způsobem zabrzdil. Samozřejmě ten MQTT broker můžete běžet lokálně, jo, záleží to na vás, pokud používáte Raspberryčko, tak jenom to nejjednodušší, co můžete udělat, je prostě čistě nainstalujete si přes apt-get, si nainstalujete Mosquito. Mosquito je takový běžný MQTT broker. U toho brokeru nemusíte, pokud to běžíte jenom v lokální síti, neřešíte tam nějaké zabezpečení, tak vlastně jenom to nainstalujete a vlastně automaticky to funguje, nemusíte s tím nic dělat, žádný složitý konfigurace. Samozřejmě v situaci, pokud byste to chtěli mít zabezpečený třeba s nějakýma certifikátama a tak dále, tak už tam nějaká ta konfigurace bude a může být složitější. To, co třeba my používáme, když děláme školení pro Czechitas, děláme letní školu pro středoškolačky, tak teďka máme vlastně nový kurz pro ně, kde vlastně holky dostanou nějaký takhle předpřipravený hardware. Představte si, že tenhle robotek byla jedna z možností. Žádný tým si to nevybral. Holky zalejvaly kitky, dělali semafory, ale žádná nechtěla dělat roboty. Já jsem byl z toho takový trošku zklamaný, protože jsem se těšil, jak to tam bude jezdit všude. Na tyhle ty kurzy my používáme, že aby jsme, protože holky to MQTT používají vlastně z webové aplikace, že si chcete to mít zabezpečený, tak pokud byste něco takového chtěli používat, tak existuje celá řada MQTT brokerů, který jsou zadarmo. My třeba na tom kurzu jsme používali Hive MQ. Je to tenhle ten. Jo, a tam si můžete, vlastně udělávám to broker, který je zabezpečený, běží i přes WebSockety, takže potom třeba není problém udělat webovou stránku, kde přes JavaScript třeba kvídlého robotka potom můžete kontrolovat. A samozřejmě musíte tam počítat s nějakou latencí. Tak jak já to mám vlastně nastaveno tady, tak mě běží lokální Mosquito,
To znamená, já se k tomu robotovi připoju napřímo. Jo? Můj notebook a robot jsou připojený prostě do stejné sítě, takže na sebe vidějí, takže můžu s tím prostě mezi sebou nějakým způsobem komunikovat. Tak já si tady zase trošičku opravím ten kód, co tady máme. Nic, co to tady píšu. Ne Python, nano. Tak. Tadyhle si musím opravit. Tohle. A světýlka máme na Bčku, je to tak. Jo. No. Tak. Kód funguje snadno. Zase musím říct, kde se mi světýlko nachází. Nějaký parametry pro MQTT broker a zapíšu se k odběru nějakých zpráv. Jo, já si to tady trošku zjednoduším. To nemám tak dlouhý. Jo, takže tomuhle tomu se říká topic. A vlastně na tenhle ten topic já musím poslat tu zprávu, na kterou mi bude prostě to světýlko nějakým způsobem reagovat. Zase pokud byste tohle používali nějak třeba ve třídě nebo prostě v nějakým větším kolektivu na výuku a budete používat třeba jeden MQTT broker, jo, prostě máte jeden centrální MQTT broker, přes který všichni jdou, je prosím vás si dávejte pozor, aby každý třeba ten žák nebo kdo to bude používat, měl unikátního toho klienta. To je, ten klient je tato informace. Jo, je to tohleto. Protože pak, pokud to nemáte unikátní, tak on ten broker začnete klienty vlastně tak jako vyhazovat. Jo, že vždycky ten poslední přebije ty ostatní a je to věc, která se hrozně blbě hledá. Jo, my jsme s tím měli trošku jako na začátku jako problémy, že jsme na to zapomněli, takže prostě potřeba si tohle nějakým způsobem hlídat. Tak. Takže mám to připojené na MQTT a jak já můžu to MQTT jako ovlášť, už to mám připojené na MQTT broker, že když tenhle ten kód teďka si tadyhle spustíme, tak se mi to připojilo na lokální MQTT broker a poslouchá to na nějakým tom Lego / Light a tam prostě poslu jedničku nebo nulu, abych to rozsvítil a zhasnul. Jak ty příkazy na ten broker posílat? Jo? Jak ty příkazy na ten broker posílat? Samozřejmě můžete to dělat z příkazové řádky. Jo, ve chvíli, když si instalujete ten broker Mosquito, tak tam doinstalujete si Mosquito Clients a tam prostě máte Mosquito Pub, Mosquito Sub a můžete to volat takhle. Samozřejmě můžete si proto napsat svoji aplikaci a nebo můžete použít něco dalšího, kde můžete přidat vlastně nějakou jako jednoduchou logiku. Takže můžete třeba tohle robotka připravit tak a říct, hele, takhle to prostě funguje, tady musíte posílat tyhle zprávy a teprve třeba ty starší děcka si budou moct doprogramovat tu logiku uvnitř, ale to, co jsme hodně používali právě třeba i v Czechitas, tak bylo tohle 100. Poznáte, co to je no-thread? Jo, poznáte toho. Já vám to řekl, že to je no-thread. Pardon. Používá to někdo z vás no-thread? Jeden člověk. Neznáte no-thread? To je super hračka. No-thread je vlastně nějaký systém, kde máte komponenty a z těch vy si poskládáte vlastně tok dat. Jo? Tohle z toho může být jako opravdu poměrně, tady můžete dělat tohle z toho opravdu hodně komplexní úlohy. Já tadyhle zkusím se připojit na no-thread, který mi běží zase, abych to měl takový jako zabezpečený, tak na IBM-kovém cloudu si můžete rozeběhnout no-thread. Je tam teda už poměrně postarší verze. Tak. Ale v tom no-threadu můžete dělat opravdu hodně komplexní věci. Že to, co třeba tady vidíte, je, že ten no-thread mi posílá na URL. To URL má parametry. Ty parametry mám v nějakých proměných a tohle, co tady vidíte takhle modrý, tak jsou nějaký grafíky. Jo? Takže můžete pomocí toho no-thread můžete vytvářet nějaký vlastně toky dat, v
včetně nějakých vizualizací dat. A vlastně Node-RED byl původně dělán primárně právě pro práci s MQTT. Jo, protože ten MQTT broker je tupá věc, vy tam něco pošlete a on to prostě přepošle dál a nic jiného to vlastně nedělá. A pokud chcete nějakou logiku mezi těma zprávama, mezi tím vstupem a výstupem, tak vlastně IBM udělala před lety ten projekt Node-RED, je to open source, je to celý podstavený nad Node.js a zase instalace do Raspberryčka je, prostě stáhnete skript ze stránek Node-REDu a ten Node-RED si to prostě, ten skript si to zařídí všecko úplně sám, na konci vám to ještě řekne, že si to máte zabezpečit, jak tam zadáte jméno a heslo a jaký pro to má mít práva. Jo, takže ten Node-RED vám umožňuje vlastně pracovat, jako přidat nějakou logiku vně toho zařízení, místo toho, abyste tu logiku dělali prostě uvnitř toho zařízení. Jo. Ten Node-RED je hodně používán samozřejmě v IoT. Tam prostě já jsem dělal 4 roky IoT konzultanta a Node-RED jsme velmi často prostě používali na nějaké prototypování. Jo, prostě na prototypování logiky, co s těma datama z těch senzorů dělat. To znamená, před lety ten Node-RED, kromě nějakých hobíků, začaly používat i velké firmy, typu třeba chemička BASF, nevím, jestli znáte, pamatujete ty si kazety BASFky? No tak to jsou oni, co je vyráběli. Jo, mají takovou malou továrnu ve městečku Ludwigshafen. Když jsem tam jednou přijel, tak jsem říkal, že jdu do téhle zasedací místnosti, pán se takhle usmál, takhle mávl rukou na recepci a říkal, tímto směrem 6 kilometrů. Já jsem říkal, cože? Tak nebojte, tamhle vám zjede autobus, jo? Takže to používají opravdu, ten Node-RED používají velké firmy a vlastně teď se tam došlo jako k poměrně do změnám z hlediska jako zabezpečení nějaký úrovni, nějaký práva, aby to šlo napojit na DevOpsy. Ale to, co mám tady udělaný a je to úplně super jednoduchoučký, mám tady, udělám si takhle tady, nějaký input, jo? Že něco chci vyvolat nějakou akci a tady, když se na to podíváte, tak tam rovnou máte předdefinovaný, že vám to vytvoří dvě proměny. Payload a topic. Jo, protože to předpokládá, že vlastně budete pracovat asi teda s tím MQTT. Tak já tady u payloadu, payload je to, co posíláte. Jo, ten obsah té zprávy. Tak dáme tam jedničku. No a topic je, kam to posíláte. A teď, asi tady ten Node můžu klidně přidat ještě jeden, a já potřebuji MQTT out, propojím, a tady v MQTT out akorát řeknu, hele, dobře, půjde to na ten localhost. Deploy. A pokud jsem neudělal chybu, tak když tadyhle kliknu, tak tamhle by se to mělo rozsvítit. Jo? To znamená, já jsem tadyhle přijal nějakou tu zprávu. Dávejte si, když budete s tím pracovat v Pythonu, dávejte si pozor, ty zprávy vždycky chodí jako text. Respektive oni nechodí jako text, oni chodí jako binární objekt. Jo, že tam musíte dělat takový ty opičárny prostě s dekódováním, s UTF, jako do UTF-ka a tak dále. Já vám to pak v kódu ještě ukážu, ale ta zpráva, vlastně ten payload, je považován za binární objekt. Jo, takže tam není žádný typy datový, se tam neřeší nic takového. Prostě přijde vám binární objekt a vy si s ním musíte prostě poradit, to musíte správně interpretovat, prostě co ty byty, co tam přišly, znamenají. No a když budu chtít zhasnout, tak tadyhle dám nulu, musím to zase nasadit, deploynout a teď bych měl zhasnout. No a stejným způsobem můžeme ovládat ty motory. Tak teď zkusíme, co se stane. Já to dám co nejdál tady od toho kraje, abyste na to viděli. Tak. Na to všichni čekáte, jestli se to bude hejbat, co já taky. Tak. Nano, nedáme les. Lego. MQTT, tak. Tady vlastně ten kód je vlastně jenom rozšíření toho, co jste viděli. Jo, takže to, co tady dělám, poslouchám na více topicích,
Jo, to znám tady několik topiků, na kterých poslouchám. Pokud mi přijde nějaká informace, kterou neznám, tak mám jakoby topik, na který posílám zprávu, že tam třeba někdo poslal něco špatně, jak neměl. A tadyhle potom je úplně nějaká primitivní logika. Říkám, hele, když zpráva přišla na tenhle topik, udělej tohle, když přišla na tenhle, udělej něco jiného. Jo, to znamená, vy se můžete vlastně jakoby přihlásit k odběru různých topiků, ale vlastně vyvolává vám to jednu událost. A vy v té události to musíte rozsekat tak, jak potřebujete. No. A tady u těch motorů jsou takový trošku zákeřnosti. Tak. První věc je, tadyhle nastavuji nějakou rychlost motoru a tenhle motor má rychlost zápornou. No, protože jak jsou proti sobě, tak potřebuji vlastně, aby se každý točil jiným směrem, aby to opravdu jelo dopředu. Jo. Tady je hodnota od minus 100 do 100 a jakoby ta plná, to je opravdu fofr ten motor. Jo, kdybych to tady měl, tak by to asi už prokluzovalo, takže to mám nastavený takhle málo. Další, co tu je, tak je to udělané úplně primitivně, prostě po dobu nějakých sekund prostě ten motor pustím. Tadyhle si všimněte, že tady nemám blokování, protože pokud bych tady měl ten blocking, který je jako výchozí hodnota na true, tak ono to čeká, než ten motor doběhne a pak to teprve pustí ten druhej. Takže tady vlastně jakási asynchronicita. Jinak existuje v té knihovně, pro ten Python, existuje i knihovna, která se jmenuje, je tam objekt, který se jmenuje motor pair, jako motor, jako pár motorů. A tam pak už můžete dělat jakoby věci třeba v otáčení o nějaký úhly a tak dále, ale tam samozřejmě už to většinou budete potřebovat motory, které mají zpětnou vazbu. Jo. U těchto z těch pohybujících se věcí, pokud nemáte tu zpětnou vazbu anebo ještě nějakou další senzoriku, tak je vlastně problém zjistit, jestli se opravdu ten robot natočil do toho úhlu, do kterého chcete, protože může mu třeba nějaký kolečko podkluzovat začít. Jo, že vy víte, že o 90 stupňů znamená, že pravý kolo stojí, levý kolo, že prostě musí běžet 4 sekundy a ve chvíli vám to levý kolo začne prokluzovat, tak vy se prostě neotočíte do těch 90 stupňů. Takže tam pak už prostě potřebujete nějaký senzory, a nevím, magnetometr nebo něco takového, že vám opravdu řekne, že jste se otočili o to, o kolik potřebujete. Jo. Tohle je jenom tupý vozítko, uvidíme, jestli mu to tady nebude klouzat, on má sice takový gumový špuntíky. Tak. A tady nic až tak jiného zásadního není. Jo, ještě jenom, pokud byste používali nějaký zabezpečený broker, tak tadyhle vidíte, a i na tomhle tom řádku, který je teda zakomentovaný, tak tady vidíte, že musíte tomu brokeru říct, tomu klientovi říct, že se má připojit přes SSL-ko zabezpečení. Když mu to neřeknete, on to neudělá automaticky. Jo. Tak, chvilka napětí. Tak, připojil jsem se a teď tady mám jenom nějaký různý věci typu, že rozsvítíme a teď to zkusíme rozjet. A moc mu to nejde. Ono je otázka totiž. Já jsem to včera, když jsem to testoval, tak jsem ho měl připojenýho na elektřinu, ale proč mi nejdou ty forward? Jo. Už se to nějak chytla. Krása. Jo. A teď mi řekněte, jestli není lepší programovat tohle, než prostě print 1 plus 1. Jo. Tohle je lepší prostě. Tak. Dotazy. Mám posledních asi 8 minut, když se na to dobře koukám. Jsou nějaké dotazy? Nebo je nějaký dotaz zvenku? Chcete se něco zeptat? Ano. Když má člověk ten originální Lego, to nejde programovat v Python. Originální Lego? Řídit si jednotku od toho Lego. Některý jdou, ale je to tak, že ten kód běží v aplikaci a ta aplikace ovládá tu řídící jednotku. Za ten kód neběží v té řídící jednotce. A když si najdete stránky Lego Education, tak tam najdete obrovské množství návodů a jsou tam i věci pro, jako vyloženě pro Python, ale ten kód, vlastně je to velmi podobný jako tady, že mě to Rapsbedíčko ovládá
vlastně tu řídící jednotku a ta řídící jednotka v tuhle chvíli je vlastně ten head. Jo. Ale pokud bych tam měl tu řídící jednotku, tu originální, která je pod tím, jenom kvůli konstrukci, ta prostě ta šedivá kostka, která je tam dole, tak tu, kdybych, tak, tu ne, tak vlastně ona jenom přijímá příkazy zvenku a dělá to, co má, ale ta logika není uvnitř. Ta je vždycky mimo. Proto mi tohle může přijít jakoby, asi je to složitější na zapojení, jako asi na tu výuku to bude složitější, ale máte tam vlastně tu autonomii, že ta věc pak může jakoby fungovat sama bez připojené aplikace. Ta apka běží mi v tom Raspberryčku. Jo? Další dotaz? Jinak tenhle ten pásák, co tady mám, to je úplně nejlevnější Lego, který si můžete s nějakou elektronikou koupit. To je teďka, ne, to stojí nějaký jako trochu přes 2000. To stálo nějakých 2,5 nebo tak nějak. Jo, ten spike do těch škol, tak tam se pohybujeme někde jako 10-11 tisíc. Jo, v tuhle tu chvíli. No. Ale jsou to ten, v tom spike tam jsou pěkný hračky. Chci si na to našetřit. Z kapesního. Tak. Ano. Už je novej. Růžovka je nové. Čekejte, jestli to jsem... Tohle co to je. Lego má teďka novýho distributora pro školy. Jo. Nejsem učitel, vím to jenom kvůli tomu, že mě manželka dělá pro Lego Production, což je továrna na Kladně. Jo. Jo, a takže vím, že mají teďka pro školy mají novýho distributora, teďka nově. Jo, je to pár měsíců. Jo, určitě jo, to jo, oni jenom změnili distributora nějak. Jo, nevím proč, ale prostě proběhla tam nějaká tahle změna. A potom samozřejmě, když půjdete na Lego Education, tak tam toho najdete mraky a celá řada projektů je prostě k dispozici na stránkách, samozřejmě Raspberryčka. Jo, veškerá dokumentace k tomuhle z tomu zařízení. Jo? Tak. Jsou nějaké dotazy ještě? Nějaký dotaz venku? Asi ne. Prostě nevidějí to, jak je to, tak jsou z toho smutný. Měli přijít prostě. Tak, dotaz nějaký? Jestli nemáte dotaz, tak se na to klidně přijďte podívat. Já to dám tady zpátky na stůl. Vy jste se na to mohli kouknout. Dobře. To šajní to, co? Tak já to vypnu teda, no. Jo, hlejte se, to jako aj kliknu a už to nesvítí. Tak jo, já vám děkuju. Doufám, jako, že jako, chápu, je to taková kravinka, ale děláme to, protože můžeme, že jo, většinu věcí v tom IT. Tak. Tak jo, díky a užijte si konferenci. Děkuju.